Gardínské náměstí. Gardínské náměstí. Příští zastávka Flores. Flores. Přestup na metro. Příští zastávka Bílá Lava. Bílá Lava. Příští zastávka Masarykovo nádraží. Dlouhá třída. Příští zastávka Štrosmajerovo náměstí. Štrosmajerovo náměstí. Příští zastávka Veletržní palác. Veletržní palác. Příští zastávka Výstaviště. Výstaviště. Příští zastávka Nádraží Holešovice. Nádraží Holešovice. Přestup na metro. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Ortenovo náměstí. Příští zastávka je na znamení. Libeňský most. Zastávka na znamení. Příští zastávka Pavlovka. Nádraží Vysočany. Přestup na metro.